Čarodějná mošna pohádek Pohádka o nalezené princezně Jeden král měl krásnou dceru. Už byla na vdávání. Král ji vyhledal ženicha, ale princezně se nelíbil a řekla otci, že se vdávat nebude. Král se rozhněval a dal princeznu zavřít na zámku, v jednom tajném pokoji. Poručil, aby všude rozhlásili, kdo princeznu najde, že ji dostane za manželku a nenajde ji, že zůstane v žaláři tak dlouho, dokud princeznu nenajde někdo jiný. V sousední zemi panoval král a měl tři syny. Přišlo tam také hlášení o té princezně. A nejstarší si řekl, že jí půjde hledat. Otec mu to dovolil, dal mu dobrého koně, měšec dukátu a princ se vydal na cestu. Přijel na zámek a hlásil se u krále, že by se chtěl pokusit, najdeli princeznu. Král ho vlídně přivítal, pozval ho k tabuli, bohatě ho pohostil a po jídle řekl, dnes si odpočiň. A zítra se dáš do práce. Moje dcera je tu, na zámku. A najdeš li ji, dám ti ji za manželku. Dávám ti čas od slunce východu do západu. A nepodaří se ti princeznu najít, musíš do žaláře. Tak si rozmysli, co na sebe bereš, abys potom nenaříkal. Princ řekl, že chce princeznu hledat a že rád půjde do žaláře, nedokáželi, k čemu se zavázal. Králův komorník ho zavedl do krásného pokoje, večer mu přinesl jídlo a pití a princ si pěkně odpočinul. Ráno vstal ještě za šera a sotva slunce vyšlo, dal se do hledání. Prošel celým zámkem, od sklepů až na půdu prohledal všecky pokojíky ve věži, ale po princezně nebylo slechu, dechu. Po západu slunce sám šel ke králi a hlásil mu, že princeznu nenašel. Král ho hned dal odvést do žaláře a napsali ho otci psaní, aby doma věděli, co se s princem stalo. Král byl nešťasten, že má nejstaršího syna v žaláři, ale ještě více ho trápilo, že prostřední syn přišel k němu a prosil ho, aby ho pustil za bratrem, že by také chtěl tu princeznu hledat. Puste mě, tatínku, prosil. Myslím, že se mi podaří a vysvobodím bratra. Král se dlouho rozmýšlel, ale nakonec mu dal svolení, protože si myslel, že se mu snad oba synové vrátí. Vypravili prince na cestu. Král mu dal krásného koně, měšec dukátu a napomínal ho, aby byl opatrný. Princ přijel na zámek a všecko bylo jako s nejstarším bratrem. Král ho pohostil, nechal ho na zámku přenocovat, uložil mu, aby hledal princeznu a když ji do západu slunce nedovedl najít, dal ho zavřít. Starému králi napsal psaní, aby věděl, že má i druhého syna v žaláři. Nejmladší syn měl starší bratry rád, bylo mu jich líto i rozhodl se, že je vysvobodí. Přišel k otci, poklekl před ním a prosil ho, aby ho pustil za bratry. Ani se nehneš, zlobil se král. Chceš, abych na stáří zůstal sám? A nevěděl, kdo tu po mé smrti bude panovat? Tatínku, hájil se princ, dva bratry mám v žaláři, jak se mám tady radovat, když si vzpomenu, že tam bratři snad mají bídu a nevidí božího světla? Král se dal do pláče, objal syna a řekl: Vidím, že máš dobré srdce a dávám ti své požehnání, aby se ti podařilo bratry vysvobodit. Jeď, synáčku, snad se ti to podaří. Princ uměl pěkně hrát na harmoniku a znal se s jedním muzikantem, který byl dlouho ve světě, ale co svěděl. Měl prince rád a poradil mu, co má dělat. Princ si vzal sebou jednoho sluhu, velikou medvědí kůži a harmoniku. Král dal každému koně, hodně peněz pro oba i vydali se do toho města. Před městem v jednom lese si nechali u starého poustevníka koně a šli dále pěšky. Princ se dal zašít do té kůže. Sluha se přestrojil za medvědáře a vedl medvěda do královského zámku. Bylo to letního času, v poledne, král byl právě u tabule a v hodovní síni byla všechna okna otevřena. Medvědář se zastavil v bráně, vojáci ho nechtěli pustit, ale medvěd se postavil na zadní tlapy, do předních vzal harmoniku a začal hrát. Vojáci se smáli, až se za břicha popadali. Pustili medvědáře a řekli mu, aby šel pod zámecká okna zahrát, že si něco vydělá na sebe i na medvěda, Panstvo je u tabule. Medvědář zašel právě k hodovní síni, medvěd se postavil na zadní nohy a začal hrát veselé písničky. Král měl muziku rád, podíval se oknem, kdo to hraje, a když viděl medvěda, dal se do smíchu, až mu slzy tekly. Volal všecko panstvo, co sedělo u tabule, dívali se na medvěda. Divili se, že se tak vyučil a král hned poručil Lokajovi, aby přivedl medvědáře i s tím chlupatým muzikantem do hodovní síně. Medvědář přišel, medvěd hrál, pustil se do tance a králi se to tak líbilo, že dal medvědáři hrst zlatáků a poručil, aby mu dali jíst a pít od královského stolu a nezapomněli na medvěda. Za chvíli si zavolal Medvědáře do svého pokoje a řekl mu: Mám dceru nemocnou. Myslím, že by jí to trochu rozveselilo. Kdyby viděla toho tvého Medvěda hrát, řekni: Kolik žádáš a já ti rád zaplatím? Královská milosti, už jsem dostal dost, řekl Medvědář. Je to veliká čest, to já rád zajdu k milostivé princezně ať jí medvěd zahraje. Král mu dal zase hrst zlaťáků a vedl ho ke své dceři. Medvěd si dával dobře pozor, kudy jdou. Šli po dlouhatánské chodbě a na samém konci byl veliký obraz. Bylo tam namalované nějaké město a na jednom domě byla věž z bání. Král přitlačil prstem na tu báň, z obrazu se udělali dveře Otevřeli se a v pěkném pokoji seděla princezna. Lekla se, když viděla medvěda, ale král šel k ní a řekl: Neboj se, cero, tohle je dobrý medvěd, nikomu neublíží, ale rozveselí tě. Potom medvědář zatleskal, medvěd se postavil na zadní tlapy, začal hrát na harmoniku, tancoval, a princezna se tak smála, že prosila otce, aby ji toho medvěda nechal přes noc. Medvědář se zaručil, že medvěd je krotký a že může spát na koberci, co byl ve druhém pokoji. Král s medvědářem odešli a medvěda nechali u princezny. Medvěd zase hrál, točil se na zadních tlapách a najednou promluvil lidským hlasem. Princezno, nelekejte se. Já jsem královský princ a přišel jsem vás vysvobodit. Princezna vykřikla. Jak medvěd promluvil, ale když slyšela, co povídá, ptala se ho, co má dělat. Medvěd ji poradil, aby mu nůžkami rozpárala kůži a za chvilku stál v pokoji krásný princ. Těšil princeznu, že ji vysvobodí, a tak se jí zalíbil, že mu slíbila, že si ho vezme za manžela. Vypravovala mu, jak se dostala do žaláře. Napomínala ho, aby si dobře pamatoval, jak se dostal do té dlouhé chodby, princi povídal o bratřích a než se nadálo svítalo. Princezna zašila prince do kůže a když král ráno přišel, medvěd hrál na harmoniku a točil se. Jakoby tancoval. Jak se ti to líbilo, dcero? Dal se král. Dobře, tatínku, smála se dcera. Bylo tu veselo. Král pustil medvěda na chodbu, vyšel z pokoje, zamkl dceru a zavedl medvěda k jeho pánovi. Medvědář dostal velikou odměnu. Král poručil, aby mu dali dobře najíst a napít, také medvěd dostal, co chtěl, a medvědář si ho odvedl ze zámku. Jak přišli za město, medvědář rozpáral kůži, zašli do ní pár kamenů a hodili ji do řeky. Potom šli k tomu poustevníkovi, sedli na koně a vraceli se na zámek. Před městem si princ oblékl krásné šaty, medvědář se změnil v sluhu, zajeli do města a na hospodě si najali pokoj. Druhého dne princ nechal sluhu na hospodě a sám zajel do zámku. Poručil, aby ohlásili králi, že přijel hledat princeznu. Král ho dal zavolat a princ mu řekl, že má dva bratry v žaláři a že přijel proto, aby našel princeznu a vysvobodil bratry. Král ho uvítal Hned ho pozval na oběd k své tabuli a řekl. Tvým bratrům se nepodařilo najít mou dceru. Snad budeš šťastnější. Dnes si odpočiň a zítra budeš hledat od slunce východu do západu. Nenajdeš li ji, musíš také do žaláře. Princ se měl dobře celý den. Večer šel brzy spát a ráno sotva slunce vyšlo, začal hledat. Myslel, že ví dobře, kudy ho v medvědí kůži vedli na tu dlouhou chodbu, ale zámek byl veliký. Bylo tam chodeb mnoho a princ bloudil z jedné do druhé a nemohl najít tu pravou. Už byl celý vysílený, viděl, že se slunce níží, padl na něj strach, ale konečně našel tu chodbu a běžel nakonec až k tomu obrazu. Díval se a zase nemohl najít ten dům zbání. Bylo tam bání tolik, prohlížel je, mačkal po nich a když přitlačil prst na poslední, otevřel se obraz a princ vešel do pokoje k princezně. Vzali se za ruce a běželi ke králi, který už čekal ve veliké síni. Princ se králi poklonil, princezna padla před otcem na kolena a prosila aby ji odpustil. Král ji poručil, aby vstala, objal ji a řekl. Odpouštím ti tvou neposlušnost. Vytrpěla jsi veliký trest. Královské slovo platí. Tu ten princ tě našel, vezmeš si ho za manžela. Princezně se pěkný mládenec líbil. Podali si ruce, políbili se a král hned rozkázal, aby se všecko schystalo že svatba bude za tři dny. Potom dal propustit princovi bratry ze žaláře, komorníci je umili, oblékli je do drahocených šatů, princ vzkázal otci, že princezno našel a vysvobodil bratry. Starý král přijel a byl také na svatbě. V celé zemi se lidé radovali, že se král smířil se svou dcerou a přáli princezně, že bude mít hezkého princeza manžela. Po svatbě král dal zetí království, šel na výměnek, oba starší bratři se vrátili s otcem domů a po jeho smrti se o království rozdělili. Nejmladší panoval dlouho a šťastně. Měli se s manželkou rádi a lidé dlouho vzpomínali, že tak spravedlivého krále ještě neměli.